Zdravím vás z Drazd, kde pokračuje obnova areálu a stavba našeho kláštera a kaple svaté Terezie. Na začátku ledna se dominantou dvora stal stavební jeřáb. Jelikož je sobota, tak ho v akci neuvidíme, ale jinak tu vládne docela čilý stavební ruch. Stojíme u křídla kláštera, v jehož suterénu se budou nacházet naše dílny, například na výrobu keramiky, zdobení svíček nebo malování hedvábí. O patro výš pak budou prostory pro setkávání s návštěvami. Už tu máme rozvedenou kanalizaci, betonem vylité základy a základovou desku. Do základu jsme pod budoucí hlavní vstup do kláštera umístili požehnaný základní kámen. Je pro nás symbolem toho, že celé dílo i náš život chceme stavět na Kristu, na Boží lásce k nám a zvát k tomu i všechny příchozí, volat k plnosti života. Za mnou se už objevují nové pokoje, cely pro jednotlivé sestry. Tady jich bude konkrétně 6, zbytek potom v prvním patře bývalé sýpky. A tady vedle mě už je všechno připraveno pro stavbu vnitřní komunitní kaple. Nacházíme se uvnitř bývalé sýpky, konkrétně na místě budoucího refektáře, naší klášterní jídelny. Betonová podlaha zde kryje odvětrávací kanály, které budou odvádět vlhkost od základů. Tady uvnitř budovy jsme je dělali za pomoci našich příbuzných a známých, zvenku je dokončuje stavba. Renovace krovu sýpky by měla být zahájena na jaře. Tady můžeme vidět hospodářské křídlo kláštera s prádelnou, kotelnou a sklepy v suterénu a s kuchyní a sklady v přízemí. Za tímto křídlem se už zřetelně rýsuje kaple svaté Terezie. Už má betonem vylitou jednu stěnu. Těšíme se mimo jiné na to, až budeme moci návštěvníkům bohoslužeb nabídnout prostor krypty, která se bude nacházet pod kaplí. Už teď se po nedělních bohoslužbách, které máme provizorně ve staré sýpce, schází skupinka lidí ke sdílení v jednom z pronajatých bytů. Jinak můžeme návštěvníkům zatím nabídnout jenom altán v lesoparku. Díky mnoha dárcům můžeme ve stavbě zatím stále pokračovat, nicméně úplné dokončení kláštera a kaple s vnitřním vybavením je zatím stále velmi nejisté. Tak bychom vás chtěli poprosit o vaši podporu modlitbou, finančním příspěvkem nebo rozšířením povědomí o nás. Za naše dobrodince se každý den modlíme. Moc vám děkujeme.